Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast Na kávu s ombudsmanem. Dobrý den, milé posluchačky a milí posluchači. Vítám vás u dalšího dílu našeho podcastu. Moje jméno je Adam Herma a dnes se mnou bude povídat kolegyně Míša Glozigová. Ahoj. Ahoj, pěkný den tobě i všem posluchačům. Téma, kterému se budeme dnes věnovat, se na první pohled může zdát vzdálené a docela složité. Budeme řešit veřejnou správu, principy dobré správy a správní řád. Když ale začneme úplně obecně, k čemu je nám vůbec dobrá byrokracie a úředníci? Úřady u nás často nemají nejlepší pověst. Ostatně v kanceláři veřejného ochránce práv se často setkáváme u našich stěžovatelů s tím, že v úřady nemají důvěru. Ve zprávách se občas objeví něco o korupci. Musíme si ale uvědomit, že na prosté většině případů úředník není náš nepřítel a úřady nemají za cíl strpčovat člověku život. Další věc je to, že se lidem může zdát, že v Česku máme úřadu příliš mnoho. Ty ale v našem státě zajišťují fungování v podstatě každé oblasti veřejného života, když vykonávají takzvanou veřejnou správu. Míšo, co si pod tímhle pojmem máme představit? Veřejná správa je deštník, pod který se schová skoro všechno, co úřady dělají. Zajišťují různé služby nebo rozhodují o našich právech a povinnostech. Například rozhodnou o tom, jestli máme dostat nějakou dávku a v jaké výši. Nebo stavební úřad rozhodne o tom, že se musí odstranit černá stavba. Nebo dostanete pokutu za dopravní přestupek a tak podobně. Pokud posloucháte náš podcast pravidelně, tak jste nejspíš narazili na spoustu témat, která se týkala veřejné správy. Ta se dá ještě dělit na státní správu a samosprávu. V rámci samosprávy si obec může rozhodovat sama o svých věcech. Úřady ale nemohou dělat všechno, co si zamanou. Ano, každý postup úřadu musí vycházet ze zákona a musí s ním být v souladu. Jedním z velmi důležitých zákonů je správní řád, který upravuje fungování úřadu skoro jako jejich jízdní řád. Platí to hlavně pro správní řízení, ale správní řád se věnuje i jiným úředním postupům. Co to ale znamená v praxi? Veřejná správa má náhodně věcí docela formální požadavky a různá pravidla, která úředníci musí dodržovat. Pokud tak třeba budete vyzváni k předložení nějakého dokladu nebo k doplnění podání, nepůjde o nějaký rozmar úředníka. Zákony ale nejsou jediným pánem nad veřejnou správou. Máme ještě různé obecnější zásady a principy, kterými se úřady musí řídit také. Často jde o různé ideály, ke kterým mají úřady směřovat. Ombudsman, který na veřejnou správu dohlíží, 10 takových principů dobré správy pojmenoval. Pojďme je v rychlosti představit, aby lidé měli představu. Míšo, představíš prosím prvních 5? První už jsme zmínili, jde o soulad s právem. Nejde jenom o zákony. Úřady se musí řídit celým právním řádem, ale také rozhodnutími soudů a pokyny od nadřízených úřadů. Druhým principem je nestrannost. Úřad nesmí nikomu nadržovat, všichni musí mít stejné podmínky. Třetí princip je včasnost. Ta zajišťuje, že se věci nebudou řešit zbytečně dlouho a o důvodu pro zdržení vám úřad řekne. Za čtvrté, úřad by měl v podobných situacích postupovat stejně, aby vás nepřekvapilo, jak úřad ve vaší věci postupuje. To je předvídatelnost. A můj poslední princip je přesvědčivost. Úřadům a hlavně jejich rozhodnutím musí lidé věřit. Úřad vám musí říct, co se děje, co zjistil a jaký bude další postup. Své rozhodnutí musí dostatečně odůvodnit. To je všechno. Pro zapakování, soulad s právem, nestrannost, včasnost, předvídatelnost a přesvědčivost. Děkuji moc. 6. princip je přiměřenost. Úřady by neměly nikoho příliš zatěžovat. Například by po vás neměli chtít něco, co můžou jednoduše získat jinak. Ombudsman kritizoval praxi jednoho úřadu, který chtěl po lidech buď originály nebo úředně ověřené kopie dokumentu, i když to zákon v tomto případě nevyžaduje. Přiměřenost má ale ještě jednu podobu. Úřad musí vnímat vaši konkrétní situaci. Byť by nějaké rozhodnutí bylo obecně správně, pokud dopadne na vás o hodně tvrději, tak správné nebude. Mohla by být příkladem například pokuta, která se za určitý přestupek běžně uděluje, ale pro někoho ve velmi těžké finanční situaci by byla naprostou tragédií? Ano, například. Měřit všem stejně bez ohledu na jejich situaci by znamenalo, že výsledek vlastně stejný nebude. Tolik ale přiměřenost. Číslo 7 má součinnost. Úřady musí navzájem spolupracovat a vyměňovat si informace, pokud je to třeba k vyřízení věci. 8. princip je odpovědnost. Úřad nesmí být nedotknutelný ani nepotrestatelný. Když udělá chybu, tak ji přizná, napraví a vyvodí z ní důsledky. Úředníci samotní musí vždy jednat odpovědně, ať už jde například o poskytování informací, správu majetku nebo postup ve správním řízení. Předposlední princip se vlastně dotýká i všech těch ostatních. Je to transparentnost nebo otevřenost veřejné správy. Úřady prostě nemohou fungovat v nějakém temném sklepení, kam se nikdo jiný nedostane.
Máte právo na informace ve vaší věci. Můžete nahlížet do spisů, účastnit se veřejných jednání a podobně. A v tom vám nemůže bránit nějaký kafkovský úřednický labirint. Taky máte právo vědět, kdo konkrétně se vaší věci zabývá. Jen pozor, to neznamená, že můžete kdykoliv úředníkům vtrhnout do kanceláře a domáhat se toho, aby váš problém hned vyřešili. Ideálně je se předem domluvit. Úředník je člověk jako vy a zabývá se jinými věcmi. Desítku principů potom uzavírá vstřícnost. Úřad by se vám měl snažit vycházet vstříc a pomáhat vám dosáhnout toho, co od správního orgánu potřebujete a máte na to nárok. A úředníci s vámi vždy musí jednat zdvořile a s náležitým respektem. Přiměřenost, součinnost, odpovědnost, transparentnost a vstřícnost. Tím máme hotovo. Mimochodem, když v kanceláři veřejného ochránce práv tohle desatero principů dobré správy vznikalo, snahou bylo vytvořit takový seznam, který bude dostatečně konkrétní. Aby ombudsman mohl ve svých šetřeních uzavřít, že úřad pochybil, protože i když byl jeho postup v souladu se zákonem, porušil nějaký princip. Samozřejmě vytvořit seznam všech principů dobré správy není možné. Některé z principů navíc najdeme i přímo v zákoně. Třeba ve správním řádu. A ten už jsme dneska narazili vícekrát, jako na koleje veřejné správy. Ale správní řád není jen pro úřady. Spousta informací z něj se hodí každému z nás, zvlášť pokud jsme účastníci nějakého správního řízení. To je pravda. Správní řád obsahuje obecná pravidla pro postup úřadu, zejména když o něčem rozhodují. To pak mluvíme o správním řízení. V téhle části podcastu se spolu podíváme právě na to, jak správní řízení probíhá, na co si dát pozor a jak se bránit, když nebudete spokojeni s jeho výsledkem. Míšo, jak správní řízení začíná? Správní řízení zahajuje úřad ve dvou situacích. Na základě žádosti, pokud například budete chtít, aby vám úřad vydal stavební povolení. V druhém případě úřad zahájí řízení sám, takzvaně z moci úřední. Například kvůli pokutě za spáchání přestupku. Pokud úřad zahájí řízení po vaší žádosti, nebo se vás jakékoliv správní řízení nějak blíž dotýká, jde o vaše práva a povinnosti, tak budete účastníkem řízení. Řekněme, že úřad zahájil správní řízení, které právě teď probíhá. Co můžeme čekat do toho, že jsme jeho účastníci? Správní řízení probíhá obvykle písemně. S úřadem můžete jednat i ústně, jde o to, aby všechno bylo zachyceno na papíře. Pokud jste účastníkem, tak s vámi úřad řízení musí jednat. Musí vám poskytovat informace, musí vám dát prostor k tomu se vyjádřit, v některých případech vás musí poučit, co máte dělat, máte možnost nahlížet do spisu. Zkrátka jste jedním z hráčů na hřišti a ostatní vás tak musí brát. Pokud zůstaneme u sportovních příměrů, tak ve správním řízení můžete využít pomoc trenéra nebo se nechat vystřídat. Pokud si zvolíte na základě plné moci zmocněnce, což jednoduše řečeno může být skoro každý dospělý člověk, tak může jednat s úřadem místo vás. Můžete využít také pomoc občanské poradny nebo advokáta, kterého za určitých podmínek můžete mít dokonce zdarma. Od zmocněnce se potom liší podpůrce, který nejedná místo vás. Ale jak napovídá jeho název, je to někdo, o koho se můžete v řízení opřít, abyste se cítili lépe. Podpůrce s vámi třeba může být na osobním jednání s úřadem nebo vám poradit s nějakým vaším rozhodnutím. Vraťme se ale k tomu, že správní řízení probíhá hlavně písemně, jak si říkala. Jak je to vlastně s doručováním písemnosti úřadem? Kam je máme čekat? Úřad nejčastěji bude doručovat na adresu trvalého pobytu. To je ta, kterou máme v občanském průkazu. Úřad ale můžete požádat, aby vám doručoval na jinou adresu, na poštu nebo třeba na e-mail. Některé písemnosti ale úřad může doručit do vlastních rukou, například rozhodnutí ve věci. A co když si někdo zřídí datovou schránku? V takovém případě je to celkem jednoduché. Úřad se vždy bude snažit doručovat do ní. Tady je potřeba zmínit, že i když se do datové schránky nepřihlásíte, po 10 dnech se písemnost bude považovat za doručenou. Jde o takzvanou fikci doručení, která může hrát roli pro různé lhuty. Fikce doručení znamená, že se písemnost považuje za doručenou bez ohledu na to, jestli jsme se s ní nějak seznámili. Jak to s ní bude u normálních poštovních zásilek? Pokud při doručování do vlastních rukou není člověk doma, písemnost se uloží na poště, kde je možné ji vyzvednout ve lhutě 10 dnů. Po jejím uplynutí se písemnost opět považuje za doručenou. Děkuji. A pokud posíláte vy něco úřadu, tak máte spoustu možností. Můžete využít datovou schránku, elektronickou podatelnu na webových stránkách úřadu, e-mailovou adresu speciálně zřízenou pro elektronická podání, nebo to můžete poslat poštou nebo dokonce přinést osobně na podatelnu. Pozor ale na to, že pro některá podání může zákon požadovat určitou formu, takže nemůžete například poslat jen obyčejný e-mail. Příklad, třeba o informace můžete požádat bez dalšího e-mailem, ale pokud vám úřad informace nedá, tak odvolání už musí mít elektronický podpis,
Nebo je potřeba doplnit obyčejný e-mail během 5 dnů například tak, že pošlete podepsané odvolání také poštou. Když se ale vrátím k našemu příkladu správního řízení, které úřad zahájil. Když v něm řeknete všechno, co jste chtěli a ke všemu se vyjádříte, tak úřad nějakým způsobem rozhodne. Například bohužel zamítne vaši žádost o stavební povolení. Co může člověk dělat, když s rozhodnutím nesouhlasí? Rozhodnutí by nemělo být překvapením, protože v průběhu řízení máte možnost vyjádřit se ke všem podkladům, na základě kterých úřad rozhodne. Pokud se tak ale stane, u většiny rozhodnutí můžete podat odvolání ve věci a věcí se bude zabývat jiný nadřízený úřad. O této možnosti se dočtete v poučení na konci rozhodnutí. Obvykle budete mít na podání odvolání 15 dnů od doručení rozhodnutí. Právě tady je důležité doručení fikcí, protože nejpozději po těch 10 dnech, kdy se nepřihlásíte do datové schránky nebo si nevyzvednete zásilku na poště, začne lhůta pro podání odvolání plynout. Proti rozhodnutí o odvolání už se potom znovu odvolat nemůžete a rozhodnutí je pravomocné. Co přesně si člověk má představit pod tím pojmem pravomocné rozhodnutí? Dá se proti němu ještě nějak bránit, nebo je po rozhodnutí o odvolání celá věc u konce? Rozdělme si to na 3 otázky. Kdy je rozhodnutí pravomocné, co to znamená a jak je možné se proti němu bránit. Začnu tím, kdy se rozhodnutí stane pravomocným. Když úřad vydá rozhodnutí, proti kterému se nikdo neodvolá, tak je rozhodnutí pravomocné po uplynutí odvolací lhuty. Pokud někdo odvolání podá, tak o něm rozhodne nadřízený úřad. Jeho rozhodnutí je pravomocné hned po oznámení účastníkům. Právě proto, že už se proti němu nedá odvolat. Díky. Takže víme, kde je rozhodnutí pravomocné. Další otázka je, co to vlastně znamená. Pravomocné rozhodnutí je takové, které můžeme považovat za konečné. To znamená, že už se jeho obsah nebude měnit. Kromě toho bude většinou až teď rozhodnutí závazné, takže z něj budete mít nějaká práva nebo povinnosti. Závazné i pro ostatní účastníky, pokud řízení nějací byli, a také pro úřady. To ale neznamená, že proti pravomocnému rozhodnutí se nedá už vůbec bránit, že? Ano, pokud s pravomocným rozhodnutím nesouhlasíte, je možné podat tzv. Podnět k přezkumu. Jaký je hlavní rozdíl oproti odvolání? Jde pouze o podnět, přezkum zahojuje úřad moci úřední. Nemáte na ní právní nárok a proto úřad přezkum na základě vašeho podnětu zahájit nemusí. Ale musí vám alespoň sdělit to, že nevidí důvod pro přezkum. Proti pravomocnému rozhodnutí také můžete podat žalobu ke správnímu soudu, tady pozor na lhůtu 2 měsíců od doručení rozhodnutí. No a můžete se obrátit také na ombudsmana, který může postup úřadu prošetřit. Tady doporučuji podívat se na naše webové stránky, kde najdete přehledně informace, s čím a jak se na ombudsmana můžete obrátit. Ještě mě napadá, co když úřad rozhodnutí dlouho nevydává? Jedním z principů byla včasnost. Dá se nějak řešit pomalý úřad? Úřad má povinnost rozhodnutí vydat bezodkladně, nejpozději do 30 dnů od zahájení řízení. Tato doba se může prodloužit, ale úřad si nesmí sedět na rukách. Zmiňoval si princip včasnosti. Tady je jeho příklad přímo v zákoně. A nečinnost úřadu si můžete stěžovat nadřízenému úřadu. Pokud můžete, použijte formulář, který má ochránce na webových stránkách. Poslední věc, kterou jsme ještě nezmínili, je přístup samotných úředníků. Často se mluví o podjatosti. Míšo, kdy bude úředník podjatý? Podjatý může být například úředník, který má svůj osobní zájem na tom, jak dopadne řízení, které sám vede. Extrémní příklad je například to, že je vaším sousedem, na kterého si stěžujete. Ale mohou se objevovat různé rodinné vazby, klidně ne přímo s účastníky, ale třeba si zástupcem řízení. Zkrátka, pokud jsou nějaké pochyby o nepodjatosti úředníka, měl by být vyloučen z tohoto řízení. V takových případech můžete podat námitku podjatosti, je to třeba ale udělat hned, když se o důvodu možné podjatosti dozvíte. Ale stěžovat si na úřad nebo na úředníka můžeme i z jiných důvodů. Jak na to, Adame? Na úředníka si můžete stěžovat třeba proto, že se vám nelíbí, jak se k vám chová nebo jakým způsobem s vámi jedná. Stěžovat si ale můžete i na postup úřadu, a to v případě, kdy nemáte žádný jiný prostředek, jak se bránit. V takovém případě můžete ústně nebo písemně podat stížnost úřadu, který ve věci rozhoduje. Ten musí stížnost vyřídit do 60 dnů, potom vám dát vědět, jak věc vyřešil, a pokud o to sami požádáte, tak vám řekne i to, co konkrétně zjistil a jaké kroky k nápravě udělal. Pokud nebudete souhlasit s vyřízením stížnosti, můžete si stěžovat tentokrát na nadřízený úřad anebo se obrátit na ombudsmana. A tímhle jsme podle mě dnešní díl vyčerpali. Řešili jsme fungování úřadu, zejména jak postupují a čím se musí řídit a jak se bránit proti jejich jednání, když s ním nebudete souhlasit. Doplním už jenom to, že ke správnímu řádu máme také informační leták, který shrnuje to, o čem jsme se dnes bavili. Najdete ho na našem webu v sekci letáky.
Moc ti, Míšo, děkuji a děkuji také vám, kdo nás posloucháte. Naslyšenou zase příště. Já taky děkuji, naslyšenou. Máte-li návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat? Napište nám ho na e-mail podcasty@ochrance.cz. Děkujeme.